Krásný sváteční podvečer. Dámy a pánové, milé děti, ten strom měří letos 12 metrů a je 37 let starý a je tady z Mikulova. Vážení přátelé, přeji vám krásný večer. Děti, těšíte se na Vánoce? Tak vám přeji krásný advent a potom o to radostnější šťastné Vánoce. Děkuji. Dobrý večer přeju všem maminkám a tatínkům, všem dětem, holčičkám a chlapečkům, ahoj. My jsme 3 archandělé, já jsem Gofiela, toto je Azael a tam se nám snesl z nebe Chumel. A přišli jsme dnes za vámi proto, abychom vám pomohli rozsvítit tento krásný stromeček na našem náměstí v Mikulově. A proto jsme se snesli, abyste nás mohli vidět a užít si s námi tento slavnostní večer.